Vítejte v semifinále soutěže Hledá se novinář, do kterého postoupili z minulého kola Petra, Martin a Tadeáš. Tentokrát měli za úkol si sami vybrat politika nebo političku a udělat s nimi rozhovor na téma, které je osobně zajímá. Rozhovor přitom nesměl trvat déle než 20 minut. Ještě předtím však dostali za úkol ukázat filmovému štábu, které místo je pro ně v Praze důležité. A opět to glosujeme my dva, Karel a Janek. Jestli jsem překvapená, že jsem až tady v nejlepší trojce, tak ano, jsem překvapená, protože moje ambice nebyly ani dostat se do té první devítky, upřímně. Tak když jsme dojeli na první workshop, nebo když jsem dojel já, první dva, tři lidi, tak byli Petra a Martin, který jsem potkal, rovnou jsme se seznámili. Nám se už v tom prvním kole spolu podařila ta reportáž a já jsem si říkal tehdy, že asi jako by bylo dobré, kdyby my tři konkrétně jsme se dostali dál. Myslím si, že ta soutěž, to hlavní, co udělala, tak je, že vlastně nás seznámila a dalo nám to kontakty a přátelství. Jsme na Střeleckém ostrově, to je moje oblíbené místo v Praze. Já mám narozeniny v létě a kamarádka je má den přede mnou, takže jsme teď zavedli, že už si nedáváme dárky, ale jezdíme na výlety. Takže jsme si tady ve stánku koupili pivo a cider a sedli jsme si tady na kraj a sledovali labutě. Já jsem myslel, to je labuť tohle. Já jsem fakt si to myslel chvíli. Mým tématem jsou ženy v politice. Co jsou tam takový ty titulky, závěr, nic. Víš, taky to. Vybrala jsem si senátorku Adélu Šípovou. Proč má Česká republika v porovnání s jinými státy v Evropě tak málo političek? Má smysl zavádět kvóty pro ženy v politice? A jde skloubit rodinný život a vrcholová politická kariéra? O tom se dnes budu bavit se senátorkou Adélou Šípovou. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. To je senátorka? Ano. Vypadá hrozně mladě? Mladá senátorka. Hustý. Paní senátorko, co mohou ženy v politice v České republice nabídnout oproti mužům? Oproti mužům sebe sama, své ženství, svůj ženský pohled. To je něco, co si myslím, že nám chybí. Tak v České republice v poslanecké sněmovně je něco kolem 22% žen. V zahraničí už jsou nějakým způsobem zavedeny kvóty o tom, aby ženy vstupovaly do politiky. Ve Švédsku tak už se jedná zhruba o 45% křesel v parlamentu. Myslíte si, že to v České republice by mělo význam, ty kvóty? Skandinávie je trochu na tom jinak. Je na tom trochu kulturně jinak. Myslím si, že bez veřejné debaty nemá smysl hovořit o kvótách, protože to jenom rozděluje společnost. Setkala jste se třeba vy někdy osobně s tím názorem, že ženy v politice nemají co dělat? Běž k plotně a tak, to zaznamenávám na svých sociálních sítích nebo v soukromých zprávách a je to velmi časté. Dovolím si citovat pana Topolánka. Žena se může svobodně rozhodnout děti nemít a pak jsem přesvědčen, že má stejné příležitosti uplatnění jako muž. Jako vždycky, když zazní věta, dovolte mi citovat pana Topolánka, tak přijde něco, co si řekneš, ne. Na to máš odpovědět, nedovolím. Máte pocit, že vám třeba ty děti, a teď velmi v uvozovkách, třeba sebrali tu příležitost stejnou, jako mají muži? V mém případě samozřejmě mě to znevýhodnilo na trhu práce. Vy jste nestraník za Piráty? Neřešilo se třeba alespoň v rámci té strany nějaké opatření, aby třeba alespoň za ty Piráty kandidovalo více žen? Tu stranu vnímám jako velice demokratickou. Jiné strany si myslím, že by mě to právě neumožnily. Co byste vzkázala mladým ženám, které se rozhodují, zda je politika cesta pro ně? Aby se nebáli a že to stojí za to. A myslím si, že voliči právě čekají na to, že těch kandidátek bude víc. Na mě trochu působilo, jako byste hledala někoho, kdo vám jako potvrdí to, co si myslíte. Malinko být tvrdší na toho respondenta by asi jako neuškodilo. Rada, příště, až budete dělat rozhovor s Pirátkou, zkuste se jí zeptat, proč tahle ta nejprogresivnější strana české politiky má svůj poslanecký klub, který připomíná prostě IT podporu ve velké korporaci, kde je prostě 19 chlapů a 3 ženy. Vzal jsem vás na hlavák, protože jsme si měli vybrat nějaké místo, které je nám v Praze blízké a já vždycky jedu do Prahy na otočku jenom něco vyřídit. No, kdybych točil o hlavním nádraží, tak bych asi pohovořil o tom parku. No. Myslím si, že když si představím třeba vídeňské hlavní nádraží, tak je to trošku reprezentativnější. A myslím si, že je to takový problém jako obecně českých měst, že se málo přemýšlí nad tím veřejným prostorem.
Vybral jsem si jako téma vrbětickou kauzu a obecně českou zahraniční politiku. Takové výbušné téma. Lehce výbušné. Vybral jsem si poslance Jana Lipavského z Pirátů, protože jsem si říkal, že k tomu tématu ti vládní politici už řekli docela hodně. Možná to bude člověk, který bude mít docela velký vliv na to, jakou zahraniční politiku bude Česko další 4 roky mít. Je to skoro měsíc, co česká politika žije takzvanou vrbětickou kauzou. Podle zjištění tajných služeb můžou za 6,5 roku staré výbuchy muničních skladů na Zlínsko agenti ruské tajné služby GRU. Jak se k takové situaci staví strana, která má ambici sestavovat příští vládu? Co je obecně český národní zájem a jaká by měla být česká zahraniční politika? Odpoví poslanec, místopředseda zahraničního výboru poslanecké sněmovny, pan Jan Lipavský. Vyvolává ve vás to dění posledních týdnů emoce? Určitě. A jaké? Vyvolává hodně emocí, strach, údiv, zděšení, ale na základě toho nelze udělat seriózní politické rozhodnutí. Já se ptám proto, že vaše strana čelila určité kritice například od Jana Hamáčka nebo od Karla Schwarzenberga, dalších politiků z ostatních stran, že k tomu přistupujete příliš vlažně a vy jste na to deníku N řekl, že ta kritika je nafouknutá bublina. To klíčové sdělení bylo, že jsme tím jako velmi znepokojeni, že to považujeme za akt teroru. Co vás napadne hned na první dobrou jako jedna věc, co byste vydělal jinak? Z pozice vlády? Z pozice vlády nebo třeba ministra zahraničí. Jan Hamáček, ačkoliv jak si věděl o tom, že české bezpečnostní složky vyšetřují vrbětickou kauzu a že ty linky vedou k těm agentům GRU, ruského státu, tak dále bez váhání po sjezdu ČSSD vyhodil ministra zahraničních věcí a ještě navrch to plánoval takže cestu do Moskvy. Takže se vrátíme k té otázce, co byste udělal jinak, tak třeba byste neměnil ministra zahraničí, chápu to dobře. Přistoupil bych k tomu seriózně. Tohle se vůbec nestalo, i když se Jan Hamáček snaží tvářit jako velký hrdina, bohužel ní ve skutečnosti není. Kdyby vás teď z našeho rozhovoru odvolali na Pražský hrad, že padla vláda, vypařila se. To je možná jediný způsob, jak by mohla padnout vláda, že se vypaří. Takový Avengers Endgame moment. A že prezident vás chce jmenovat ministrem zahraničí, tak co byste udělal? Budu to brát tak, že se ptáte na mé kroky v případném angažmá vládním jako ministra zahraničí. To je věcí. Potom druhá věc samozřejmě, protože vy máte vaše strana ambici vyhrát volby, vy byste chtěl podle vnitrostranického, podle toho, co napsali novinky, se ucházíte o tu pozici. Pecka vnímá toho druhého, co říká a... To mě baví. A pořád ještě se bavíme o Vrběticích. Myslíte si, že je něco, co teď by se mělo zásadně změnit? My potřebujeme, aby to ministerstvo zahraničí politiku vůči Rusku vykonával konzistentně a nedělalo žádné ústupky Pražskému hradu. Mluvil jste o tom, že by to neměly být jen české národní zájmy, co by se měla Česká republika snažit prosadit. Tak co třeba ještě? Tak určitě je důležité téma východního partnerství. Musíme se bavit o tom, aby Evropská unie dokázala nabídnout něco státům na východě Evropské unie. Martin, mi se to líbilo. Jako líbilo se mi to moc. Každopádně, proč jste si vybral Jana Lipavského? No, vybíral jsem si nejdřív to téma. Říkal jsem si upřímně, že asi pan ministr Hamáček ani pan premiér Babiš mi rozhovor neposkytnou. Pro mě je zajímavý, že vy vlastně působíte takovým strašně jako plachým dojmem, ale potom vlastně jste schopný toho člověka přitlačit ke zdi. To jsou nejnebezpečnější tyhle typy lidí. Zval jsem vás semka na Letnou, protože je to místo, které mi ukázala jedna osoba, které si vážím a mám jí hodně rád. Pokud já bych se něco zaměřil, tak to bude tady ta komunita těch skejťáků a tady těch lidí, co si tady jezdí a užívají si den. To mě jako celkem tady zaujalo. Téma na rozhovor jsem si vybral sportování dětí, mládeže, amatérů v České republice v době covidu a nějakého návratu zpátky do normálního stavu. Oh yes, konečně žádnej hlavou, ne, já jsem nadšený. Tak počkej, tak to jsem moc zvědavý. A jakožto zdroje jsem si vybral pana Hniličku z Národní sportovní agentury, který je předseda této organizace. Beru zpět, co jsem vyslovil. Předpokládám, že nejtěžší možná bude právě nějaké to podívání se na ty finance, protože nevím, jaká bude odezva od pana Hniličky na tohle. Vím, že do médií se o tom zatím nějak moc nezmiňoval. Situace kolem koronaviru ovlivnila všechna odvětví v České republice a sport nebyl výjimkou. Je to klec, nebo co to je? Já myslím, že panu Hniličkovi utekl křeček, už to nemohl vydržet tam.
Jak se nyní vrací amatéři a děti do sportování? Jak vypadá návrat do úplně normální situace a co nás čeká v dalších dnech a týdnech, případně měsících? Nejen o tom si budeme povídat tady s předsedou Národní sportovní agentury Milanem Hniličkou. Dobrý den. Dobrý den. To je výslechová místnost, kde těsně předtím skončil výslech prostě nějakých. Jako vypadá to trošku jako teaser na případy prvního oddělení. A vy zároveň jste teďka v pozici předsedy, ale máte za sebou i dlouhou kariéru hokejového reprezentanta. Jaké to je být teď na opačné straně barikády nebo v trochu jiné roli? Těch změn bylo po té cestě několik, ale všechny směřují samozřejmě do oblasti sportu. Tím hlavním úkolem je vyjednávání s ministerstvem zdravotnictví o těch opatřeních. Jak se to daří, jak vám to jde? Tak je to složité vyjednávání. Tak já už mám vlastně rok za sebou, kdy si dovolím říct, že už jsme jako velmi sladěni s ministerstvem zdravotnictví. Trošku cítím, že se ty otázky by mohly být jako přímější na něco konkrétního, co on dělá, nedělá, co se mu povedlo, nepovedlo, než takhle obecně. Říkal jste, že byly nějaké změny personální na ministerstvu zdravotnictví během toho uplynulého roku. Vidíte například nějaké rozdíly mezi těmi ministry nebo případně lidmi, se kterými jste za tu dobu jednal, že by tam byly opravdu nějaké rozdíly mezi tím, kdo by tomu sportu byl více nakloněn, někdo méně? Ani mi nepřísluší porovnávat jednoho s druhým. Já spíš myslím, kde ty rozdíly jsou, je ve znalosti té situace a tak, jak nám ukazuje čas. Už jsme to trochu naťukli na začátku. Vy se snažíte těm klubům pomáhat skrz nějaké dotační programy. Aktuálně už jich je uzavřených, co se týče přihlášek, asi 14. To znamená, jak se vám je daří vyplácet, je to včas, protože občas se objevují nějaké hlasy, že to není tak, jak by to mělo být podle toho časového harmonogramu. Tak až naplníme ten úřad, tak samozřejmě budeme fungovat jako plný úřad. Ale v současné době my máme vyplaceno v tomto roce zhruba 4,3 miliardy, jestli se nepletu. Soustředíte se třeba právě na ty malé kluby, které potřebují ty peníze, nemůže to být pro ně likvidační, kdyby jim nedošly ty peníze včas? Možná nám tam vznikly i některé problémy, které se řeší dneska, ale dodatečně se všechno jako dořešuje. V médiích posledních pár dnů běží nějaká zpráva o hospodaření NSA. Vy jste k tomu zatím žádný komentář nepodal, řekl byste k tomu něco? Zatím nemůžu, je to uzavřené správní řízení a určitě se k tomu rád vyjádřím, až budu moci, ale my jsme podali připomínky k těm nálezům, které tady byly a budeme to určitě vypořádávat dále, budeme diskutovat, budeme se bránit. Pozice s těma velkýma hodinkama, jako jak pojď mladý, jak se něco zeptá, já ti řeknu, že to nemůžu okomentovat. S Milanem Hniličkou se pojí jako dost neúplně pěkných věcí, jestli stálo za to se ho na některé ty jeho příběhy zeptat. Teoreticky stálo, zase já jsem si to téma opravdu chtěl dát takhle na ten sport. Mně totiž přišlo, že vy vlastně jste se na to moc nepřipravil. Jako otázky typu, jak vám to jde, jako, no, to, je ide, jako to je sen každého politika nebo političky. Jo? Milan Hnilička pracuje prostě s velkým množstvím peněz, sedí na nich, jo, tak ať řekne, jak je rozděluje, na základě čeho, jak je vybírá. Prostě tohle by mě zajímalo. Ono se to nezdá, ale Milan Hnilička je při rozhovorech poměrně jako složitý soupeř. Jo. Jsme se to z toho vlastně nedozvěděli, skoro jaký on je průserář, jako s prominutím. Pane Hniličko, jste průserář? No jo, a jaký? No, že necháme postoupit Martina, to je asi jasný. To plachý zabiják, že by to mohl jako časem dostat do této pozice. No, mně to přijde super a takových jakoby lidí moc není. Ten Lipavský párkrát byl jako vlastně v úzkých, jo. To bylo hrozně dobrý. Mě trochu jako na té Petře vadilo to jako jednoduchý téma. Holka si jde pokecat s političkou o tom, proč je málo žen v politice. No, to bych zase oponovala. Má pravdu, je to jednoduchý téma. Je to jakoby... Terko, není, je to jako já si myslím, že není, protože když ho máš udělat dobře, tak se na něj musíš dobře připravit. A tohle nebylo dobře připravené. Já to mám jasný, Martin a Petra. Asi jsme asi na tom všichni stejně, no. A znovu říkám, že ten Hnilička je fakt jako strašně nepříjemný soupeř, ale no, ani pokus jako tu obranou proniknout, abych tak řekl, jako tam nebyl, no. Do dalšího kola postupuje Martin a Petra. Budeme se muset rozloučit s Tadeášem. Já jenom bych chtěl teda pogratulovat našim finalistům, protože si myslím, že je to nejlepší možný finále, který mohlo být. Cítím se docela nervózně, protože nevím, co mě čeká. Doufám, že už to budu mít brzo za sebou a těším se, jak to všechno dopadne.